Brumly hraju přes 20 let, od 18 let. Vlastně už první brumly jsem dostal v 6 letech od kamaráda mých rodičů. A v té době mě bavilo na ní hrát, ale pravděpodobně zapomněl jsem na ní, ztratil jsem ji a vlastně od 18 let jsem na brumly začal hrát pravidelně, protože jsem ji slyšel v jedné skladbě od kapely Dohu, kterou jsem v té době poslouchal. Ta skladba se jmenuje Join Together. A od té doby jsem vlastně začal hrát na brumly sám pro sebe a postupem času se to začalo líbit i lidem okolo mě, tak mě začali třeba přizvávat na koncerty a hostoval jsem na koncertech kamarádů. Posléze jsem začal vlastně hrát i na tanečních parties s DJ, protože se to ukázalo být tak jako zajímavý doprovodný prvek. Takže vlastně od roku 99 hrají na brumle i s DJ do elektronické taneční hudby. A postupem času jsem se taky, vlastně přes brumly jsem se dostal i k alikvotnímu zpěvu, protože jsem se dočetl, že vlastně tak jako se hraje na brumly, tak vlastně podobný efekt má alikvotní zpěv. A Petr tady mluvil právě o tom, že vlastně brumle vyluze alikvotní tón. Alikvotní tóny jsou vlastně obsaženy v každém, jakémkoliv tónu, jakéhokoliv nástroje, zpěvu. Jde o to, že to je tón, v podstatě jsou to složky. A v podstatě dneska se zabývám vedle brumle a alikvotního zpěvu také ještě hře na didgeridoo, které je dalším alikvotním nástrojem. Vlastně základ té hry je využívání alikvotních tónů, v podstatě barev nástroje. Dneska jsme si slyšeli hodně brumle, tak mimochodem Aldana musím pochválit, je úplně, to je úžasná jakutská technika, v podstatě mě hodně připomněla Olgu Podložnou, která je superstar a používá vlastně doprovody, doprovod přednahraný, předkomponovaný. A tady jste to mohli slyšet úplně úžasně od Aldany, podané v čisté verzi, bez doprovodu. A teďka vám převedu nejdříve alikvotní zpěv a pak uslyšíte ode mě hru na brumly. Takže jedná se o techniky, které pocházejí z tuvy, tak jako vlastně jedním z starších nástrojů v tuvě je také brumle. Wow.
Například v kapelách Létající koberec, United Heads nebo Louka Band.